Rozkazy, majore. Prozatímní vláda chce, abychom spolupracovali s bílými. Nabízejí nám bezpečnou cestu na východ. Ale samozřejmě ne bez podmínek. Bílí požadují, abychom jim pomohli vyhnat rudé ze strategických pozic. Silou, pokud to bude nutné. A kdykoliv to bude možné, máme prozkoumat jejich linie a získat informace. Zdálo se, že tím celá ta neutralita vzala za své. Další rozkazy se k nám dostanou v Omsku. Jelikož se naše situace dál zhoršuje, důrazně doporučuji vyrazit vpřed. Ta loď ve Vladivostoku. Nevím, jak dlouho bude čekat. A ještě pořád musíme získat nutné zásoby, abychom přežili na Sibiři. To je konec konců naše hlavní starost. Přežít.
Thank you.
Zdá se, že výbušninami nešetřili. Musíte se dostat ke každému místu a udržet pozici dost dlouho na to, abyste ty bomby zneškodnili. Hlavní cesty jsou silně hlídané, takže těm se radši vyhněte. Podle našich zvědů by se v této oblasti dali nazbírat i nějaké suroviny. Počúvám. Ano? Vaše rozkazy? Skryjem sa. Rozumiem. Presúvam sa. Pozriem sa. Áno, podľa rozkazu. Nepřítel! Těžká zbraň! Vaše, hledám kryt. Vidím vozidlo. Kryjem se. Poslouchám. Připraven, pane. Čeká narod, rozumím. Ano. Rozumím. Už idem. Podle rozkazu. Presúvam sa. Poslouchám. To je lepší možnost. Ano. Ano? Nebude to čekat. Už jdu. Zaujímám pozici. Hledám kryt. Jdu do krytu. Poslouchám. Já se o to postarám. Připraven, pane. Ano, pane. Čekám na rozkazy. Hned tam budu. Zde. Nebude to čekat. Ano, pane. Já se o to postarám. Ano, rozumím. Připraven, pane. Ano, pane. Ano. Podívám se. Jasná věc. Schovám se. Postarám se o to. Ano, pane. Už jdu. Hledám kryt. Rozumím. Hned tam budu. Postarám se o to. Zde. Už jdu. Poč, presúvám se. Rozumím. Nebude to čekat. Ano, pane. Poslouchám, hned tam budu. Ano? Já se o to postarám. Ano? Rozumím. Jdu do krytu. Poslouchám. Postarám se o to. Čekám na rozkaz. Už jdu. Postarám se o to. A
Ano, pane. A už idem. Áno, pane. Áno, pane. Som tu. Rozumiem. Už jdu. Já se o to postarám. Vidím nepřítele. Rozumím. Hned tam budu. Čekám na rozkazy. Ano, pane. Připraven, pan. Ano, pane. Zde rozumím. Poslouchám. Postarám se o to. To nejde. Som tu. Kryjem se. Presouvám se. Vidím nepřítele. Pozriem se. Pane? Overím pozíciu. Presně tak, pane. Pozriem se. Čekám. Nebude to čekat. Rozkazy? Ano, pane. Postarám se o to. Ano, pane. Ano. Rozumím. Vidím nepřítele. Zaujím a teď je to moje. Už jdu. Dobře, jdu tam. Pozriem sa. Pripravený. Áno, pane. Overím pozíciu. Áno, pozriem sa. Pane, overím pozíciu. Tak, hlavně na to nešlápnout. Ano, pane. Áno. Pozriem sa. Presne tak, pane. Overím pozíciu. Jasná vec. Poču podľa rozkazu. Ček, hned tam budu. Už jdu. Ano? Jsem připravena. Rozumím. Dobře, jdu tam. Připraven, pane. Rozumím. Vidím nepřítele. Poslouchám. Já se o to postarám. Rozumím. Ček, postarám se o to.
Postarám se o to. Hledám kryt. Ano, pane. Postarám se o to. Hned tam budu. Připravený. Overím pozíciu. Rozumím. Ano. Sílo čistá. Sláva Bohu. Rozumím. Nepřítel. Poslouchám. Ano? Zde. Hned tam budu. Připraven, pane, postarám se o to. Som tu. Pozriem sa. Pane? Overím pozíciu. Nepriateľ! Jasná vec. Pozriem sa. Ano? Ano, pane. Poslouchám. Hned tam budu. Nebude to čekat. Postarám se o to. Rozumím. Už jdu. Ano, pane. Vaše rozkazy? Ano. Pozriem sa. Čeká. Rozumím. Ano, pane. Poslouchá. Rozumím. Ano? Nebude to čekat. Zde. Čekám na už jdu. Postarám se o to. Postarám se o to. Připraven, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Připravený. Overím pozíciu. Vidím nepriateľa. Presne tak, pane. Pozriem sa. Nepriateľ. Jasná vec. Overím pozíciu. Pane, počúvam. Už idem. Áno, pane. Skryjem sa. Kryjem sa. Hľadám kryt. Podľa rozkazu. Tudy nechoďte. Leda byste chtěli vlézt kulometu přímo do rány. Najděte stezku poblíž železničního mostu. Díky ní se jim dostanete dozad. Když povraždíte ty bolševický svině, vemte si něco z mých zásob. Jsou na dvorku u nich. Radši je nechám vám, než aby si je vzali oni. Už idem. Tak sa pozrieme, čo tam je. Pozriem sa.
Som... Jasná věc. Overím pozíciu. Vidím nepriateľa. Pane, pozriem sa. Nepriateľ. Presne tak, pane. Overím pozíciu. Vidím nepriateľa. Rozumiem. Už idem. Presúvam sa. Rozumiem. Podľa rozkazu. Kryjem sa. Nepřítel. Pozriem sa. Vaše rozkazy. Hľadám kryt. Čekám na rozkazy. Postarám sa o to. Povídejte. Vidím nepřítele. Nepřítel. Ano, dobře, jdu tam. Nepriateľ. Postarám sa o to. Rozumím. Rozumím. Postarám sa o to. Čekám. Dobře, jdu tam. Poslouchám. Nebude to čekat. Už jdu. Hned tam budu. Už jdu. Postarám se o to. Som tu. Připraven, pane. Rozumím. Počúvam. Zde já se o to postarám. Ano, pane. Hned tam budu. Poslouchám. Nebude to čekat. Hledám kryt. Ano? Vaše nepriateľ. Rozkazy. Overím pozíciu. Vidím nepriateľa. Ano, hned tam budu. Rozumím. Postarám se o to. Ano, pane. Nepriateľ. Už jdu. Jdu do krytu. Čekám na rozkazy. Já se o to postarám. Ano, pane. Zde. Hledám kryt. Poslouchám. Postarám se o to. Hned tam budu. Připraven, pane. Už jdu. Rozumím. Vaše rozkazy. Overím pozíciu. Ano, rozumím. Nepřítel! Ano, pane.
Už jdu. Já důmal. Jož to nebuď uslyšal. Postarám se o to. Nebude to čekat. Ano, pane. Ano, pane. Už jdu. Hned tam budu. Rozumím. Postarám se o to. Rozumím. Čekám na rozkazy. Nebude to čekat. Už jdu. Počúvam. Dobře, jdu tam. Počúvam. Vidím nepriateľa. Áno, pane. Overím pozíciu. Hej, čo to je? Jsem připravena. Kto zdes? Granát! Připravený. Pozriem sa. Stoj! Áno. Podľa rozkazu. Presne tak, pane. Áno, pane. Áno. Už idem. Pripravený, jasná vec. Počúvam, tak sa pozrieme, čo tam je. Už idem. Áno, pane. Dobře, jdu tam. Podíváme se, co je uvnitř. Postarám se o to. Overím pozíciu, pane. Pripravený. Podľa rozkazu. Overím pozíciu. Pripravený. Áno, pane. Rozumiem. Presúvam sa. Zaujímam pozíciu. Podľa rozkazu. Áno, pane. Podľa rozkazu. Nepřítel! Rozumiem. Povídejte. Postarám se o to. Zde. Hned tam budu. Čekám na rozkazy.
Už jdu. Postarám se o to. Já se o to postarám. Počúvám. Hledám kryt. Ano? Postarám se o to. Poslouchám. Zaujímám pozici. Hned tam budu. Hned tam budu. Počúvam. Nepřítel! Overím pozíciu. Som. Hľadám kryt. Pozriem sa. Pripravený. Áno, pane. Kryjem sa. Čekám na rozkazy. Ano, postarám se o to. Povídejte. Zde, ano, pane. Připraven. Už jdu. Poslouchám. Vaše rozkazy? Overím pozíciu. Zde. Postarám se o to. Já se o to postarám. Ano, pane. Ano. Rozumím. Nepřítel. Nebude to čekat. Připravený. Ano, pane. Vidím nepřítele. Postarám se o to. Jdu do krytu. Připraven, pane. Som tu. Pozriem sa. Jasná vec. Počuj, už idem. Áno, pane. Áno, skryjem sa. Rozumiem. Nepriateľ! Kto je zdeš? Pokažiš. Už jdu. Připravený. Overím pozíciu. Počúvam. Predo mnou sa neschováš. Vaše rozkazy. Mám ho na muške. Áno. Rozumím. Zaujímám pozici. Schovám se. Som tu. Pozriem sa. Presne tak, pane. Vidím nepriateľa. Už jdu. Čekám na rozkazy. Postarám se o to. Zde já se o to postarám. Ano, už idem. Ano, pane. Počúvam. Presúvam sa. Připraven, pane. Nebude to čekat. Postarám se o to. Dopravieru. Zaujímám pozici. Rozumím. Počúvam. Rozumím. Můžou přijít další rudí. Zůstaňte ve střehu.
Ano, hned tam budu. Hned tam budu. Už jdu. Postarám se o to. Rozumím. Vidím nepriateľa. Hned tam budu. Ano. Měním pozici. Hádám kryt. Granát! Som tu. Skriem sa. Kto zdes? Družek, Pajo! Rozkazy? Nepriateľ! Presúvam sa. Vaše rozkazy? Kryjem sa. Áno, pane. Už idem. Presúvam sa. Rozumiem. Poslouchám. Přesně tak, pane. Doufám, že to za ty problémy stálo. Hned tam budu.
Thank you.
Mm-hmm.